Každá rostlina má vědecké jméno, které ji identifikuje. Jméno slouží k domluvě mezi vědci a laiky. Různá jména dostávaly rostliny od nepaměti, ale teprve v roce 1867 byla schválena závazná pravidla vědeckého pojmenovávání rostlin, která vycházela ze zásadního díla přírodovědce Karla Linného Species Plantarum. Pravidla pojmenovávání rostlin jsou shrnuta do Mezinárodního kódu nomenklatury řas, hub a rostlin, na jehož stálem zdokonalování pracuje ustálená skupina odborníků. Jméno rostliny se skládá ze jména rodového a takzvaného druhového přívlastku. Tilia cordata, lípa srčitá. Vědecké jméno rodu a druhový přívlastek nemohou být u rostlin stejná slova, jako je tomu například u známých živočichů. Bufo bufo, ropucha obecná, lynx lynx, rys ostrovit. Mnoho druhů rostlin dostalo jména podle toho, kde rostou, jak jsou běžné nebo jak dlouho žijí. Jalovec obecný, buk lesní nebo slunečnice roční. Důvodem, proč se mohou měnit jména rostlin nebo i jejich zařazení do čeledí, jsou nově získané poznatky o příbuznosti. Dřívější systémy vycházely především z popisu vnějšího vzhledu hlavně pohlavních orgánů rostlin, tedy květů. Dnes máme i mnoho údajů genetických. Rostliny mohou tedy dostávat nová platná jména a pro ujasnění se potom starší jména uvádějí jako synonyma. Jmenosloví kulturních rostlin se řídí Mezinárodním kódem nomenklatury pěstovaných rostlin. V případě kulturních rostlin, u nichž bylo vyšlechtěno množství kultivarů rozmanitého použití, rozlišujeme skupiny kultivarů. Například všechny následující zeleniny jsou botanicky brukevzelná. Skupina capitata hlávkové zelí, skupina sabauda hlávková kapusta, skupina gongylodes kedluben, skupina gemifera růžičková kapusta a skupina botrytis květák. Mnohé rostliny mají také botanická jména v národních jazycích. Tato jména vznikala v 19. století a mnoho z těchto jmén vytvořili bratři Preslové. Patří k nim třeba šťovík, bledule, dobromysl, kopretina a mnoho dalších. V botanice obecně platí, že vědecké jméno rodu má svůj překlad český. Mnohé rostliny mají také různá jména lidová, krajová či zahradnická. Bohužel komerční prodejci rostlin prodávají sazenice pod všelijakými nesmyslnými lákavými jmény, která kupující matou nebo vyloženě obelhávají. Potom není problém si v supermarketu koupit pelargonii s vonnými listy pod jménem citrus nebo lilek modrý pod jménem hořcový stromek. Všechna vědecká jména nemusí mít vždy svůj překlad do češtiny, protože se například jedná o rostliny u nás neznámé nebo nepěstované a odborníci si s vědeckými jmény vystačí. Rostliny, které se k nám nově dostávají, často získávají i jména počeštěná. Begonia je známá spíše pod jménem begonie nebo voskovka než kysala. U všech rostlin v botanické zahradě najdeme jmenovky a samozřejmě také naučné cedule. Veškeré informace je možné získat na stránkách botanické zahrady nebo na Facebooku. Zahrada je otevřena po celý rok. Všechny zájemce srdečně zveme k návštěvě.